Teplárenská společnost Hlinsko vydala tiskovou zprávu hodnotící uplynulou topnou sezónu a dění ve společnosti. V polovině kalendářního roku je již vyrobeno 55% tepla z plánované roční produkce a přichází tedy předběžná bilance. Teplárenské společnosti se povedlo navázat na předchozí dvě topné sezóny, kdy díky přechodu na biomasu výrazně snížila cenu tepla, a to i přes nepříznivý vývoj ceny zemního plynu. I v tomto roce, kdy podíl tepla vyrobeného z biomasy činí 96%, se zřejmě podaří pro odběratele zajistit teplo v cenách roku 2011. Společnost se navíc již intenzivně věnuje přípravě na nadcházející topnou sezonu. Naskladněno je 1400 kubíků štěpky a dalších 2000 kubíků čeká u dodavatelů pod smlouvou. Neméně důležitou částí letních prací je kontrola a údržba rozvodné soustavy. Tak jako každý rok prochází prohlídkou veškeré šachty, kontroluje se těsnost a funkčnost uzavíracích armatur a kontrolují se předávací stanice. Díky těmto preventivním kontrolám došlo v uplynulých letech ke kompletní výměně rozvodů v okruhu ubytového družstva a částečné výměně rozvodů v ulici Jiráskova. V roce 2005 proběhla výměna rozvodů objektů napojených na původní domovní kotelnu v ulici ČSA. V roce 2010 byla tato kotelna odstavena z provozu a došlo k položení zcela nového potrubí v parku mezi kotelnou ČSA a ulicí Družstevní, což zajistilo dodávky tepla do těchto objektů přímo z centrálního zdroje. V roce 2011 došlo k výměně uzavíracích armatur na páteřních primárních rozvodech. V současné době je podávána žádost o dotaci na obnovu části rozvodů a zpracovává se projekt intenzifikace zdroje tepla z obnovitelných zdrojů, kde se předpokládá investice do nového kotle na biomasu. Teplárenská společnost je vlastníkem veškerých rozvodů tepelné energie v délce 11,5 km. V roce 2005 odkoupila teplárenská společnost veškeré rozvody, včetně budov a pozemků, předávacích stanic a trafostanice od původního majitele města Hlinska. Od roku 2003 do roku 2011 zaplatila společnost na nájmech technologie a za odkoupení rozvodné soustavy částku téměř 32 milionů korun na účet města Hlinska. Teplárenská společnost předložila na zasedání rady města nabídku na dodávky tepla pro objekt krytého plaveckého bazénu.